Pamatuješ si něco? Nebo jenom Vůbec. tralala? Jestli Trhala pamatuješ na konci něco? Trhala. Často to opakujte. Lidarili, ugučili, irahu, afrudutu, gumfuliti, itarala. Itarala je amen. Itarala. To je snad. Itarala. Itarala. Ne tralala, ale itarala. Tak milí sedmi krásky, milí holky, kež je pán vaším nejlepším kamarádem navždycky a kež vás chrání a kež vás i provází u těchto setkání. Požehnání, jo? Požehnání, pojďte, pojďte, kdo chcete. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Kež jeho požehnání na vás spočine a už se nikdy neodlepí. Pokud můžu dát i křížky, mám menším. Tak... Rádi. Můžeš větším. I větším? No, no. Můžeš i velkým. Otec i Syn i Duch Svatý. Požehnejte všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Požehnejte všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Ladunka. To je Sarinka, řekni. Sarinka a Ladunka. Požehnejte všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Hej, jo. Požehnejte všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Můžeš taky? Tak. Barunka. Požehnejte všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Požehnání je zjistáno. No a já? A můžu já taky? Požehnejte Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Zaplakám. Zaplakám.